Tak slyšeli jsme slova trenérů a také učitelů a učitelky před tímto zápasem. No a tady už velké finále, svátek fotbalu v Ústí nad Labem 21. ročníku McDonald's Cupu, největšího turnaje základních škol v České republice. Odstartovalo show, kterou vede Jan Weber, několikanásobný mistr světa Evropy ve freestyle footbagu, tak se nechme unášet jeho technikou s míčem, také švihadlem, co on nám v té choreografii předvede. Je to ten muž uprostřed, tak se budeme bavit teď kousky Jana Webera a po něm už přijde na řadu velké finále.